Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Uplynulo 5 let zhruba, myslím, tak nějak jsem to nechal běžet a dělal jsem tady různé věci, které bylo potřeba doladit. Vybudoval jsem snad u všech stanic defenzivní platformy, takže teďka snad jakože každá má kolem 3-4. Někde ještě jedna, ale zrovna třeba... Jo, to je tady, a tam to musíme dostavit, tak... Dobrý připomenutí, ale většina už by měla mít jako... Symtaska je zrovna ve středu tady, tam není úplně potřeba, ale... Jo, většina prostě má nějaký platformy a převážně dvě až čtyři platformy. Takže to byla jedna věc, druhá věc, moduly jsem tam dost vystavil. Takže to je taky. Konstrukční lodičky nám nemůžou teďka nic dělat, protože nemáme nic, co bychom mohli stavět. Všechny soustavy, všechny sektory jsou zabrané. Všechny soustavy jsou zabrané. Musíme zabrat nový a na to nemám influence. Protože jsem influence, já to spustím zatím. Influence jsem utratil za claimy. Za. No, super. Citadela. Devastator torpedoes. Cool. Tak, udělal jsem claimy, tedy nároky na systémy Isravanaru, kde mají planety, takže tyhle ty tři a tenhle ten. To jsou čtyři jejich poslední planety. Bohužel já nemůžu vyhlásit válku, dokud neskončí naše příměří a to trvá do roku 2065. Takže to bude muset počkat ještě. Ještě tady začínám trošku řešit naši energetickou krizi, protože nám jako jsme furt těžce v mínusu. No, ono ty platformy, nebo Starbase taky tomu nepomohly, lodě, budovy tomu nepomáhají, no, je to taky blbý, takže na některých planetách jsem trošku přestavoval infrastrukturu a stejně to moc nepomáhá a obchodoval jsem s Hirkeli 3000 minerálů za 2000 energy kreditů, takže to byl docela fajn obchod. Tím, že já mám, když se koumám na naše sektory, tak Vilkam, naše chlouba, náš nejvýdělečnější sektor tady, tak ten produkuje neskutečné množství všeho, takže až bude nouze, tak si převedeme věci, ale potřebujeme 100 influence, což teďka nemáme a docela influence jdeme dolů, proč jdeme dolů? Něco nám kleslo. Defenzní pakt. Influence představuje zisk nebo rychlost zisku získává po celou hru zhruba stejná, ale může být zvýšená tím nakloněním těch frakcí, jasně, když je to nad 60%, tak vám to přidává a vyhlášením rivality ostatním impériím. No to je ono, protože my jsme skončili, Isravanar už není náš rival, mi to napsalo, to bude asi tím, že jsou jako super slabí. Tady jsme vylepšili flotilu, tady mimochodem se chystá něco zajímavého, to bude takový jako pokus a úplně si nejsem jistý. To si úplně nejsem jistý. Jak to ale dopadne, ale uvidíme. Teoreticky by to mělo být dobrý. Teoreticky by to mělo být fajn. Já totiž nechci přesouvat naši flotilu zbytečně tam a jako hrát to na jistotu, ale uvidíme. Takže ty už nejsou naši rivalové a my budeme muset najít třeba taky nějakého nového rivala a já si říkám Nadfankan. Nadfankan je takový zajímavý cíl, se kterým vlastně sdílíme v podstatě většinu naší hranice. Tohle mi začíná trošku
tyhle začínají být trošku nebezpeční, mimochodem, upřímně. Jo. Na toho automatického joudu ještě nepůjdeme, protože co jsem se pro jistotu koukal na Wikipedii, tak prý potřebujete 40 000 firepower. Někdo říkal, někdo psal pod videí kdysi, že 10 000, tak to jsem myslel, jako, že na to půjdeme, a ne, potřebuji 40 000, teda aspoň to píšu na Wikipedii, takže počkáme si. A jo, Natfankan by mohl být zajímavým cílem, protože Natfankan máme jenom plus 10 teďka. A uvidíme, jak Natfankan bude, jak to bude udělat, aby jsme se dostali do války. Říkám si, nějaký urážky, uzavřít hranice, zrušit defenzní pakt. Děláme to, zrušit defenzní pakt, uzavřít hranice, urážky, nějaký claimy, na co, no jo, ale to je zase to, my potřebujeme influence a my ho nemáme, to je ten problém zásadní vždycky. Tenhle ten pás je docela zajímavý. Já mimochodem můžu upgradeovat teda na Star Fortress už. To bude drahý jako blázen. Ministerstvo benevolence, unrest minus 10 a OK. Gene modification, clone army, klonové armády. Tohle teďka dáme. My budeme potřebovat hodně flotil. Oni mají jednu obrovskou flotilu, 17 000. A druhou, 9 000, 10 000. Oni mají tady na hranicích, jasný. No. No, jakmile vyhrajeme pár bitev s jejich flotilama, vzhledem tomu souboji systému, který tady funguje, že ta flotila prostě uteče. Jo, a jenom mimochodem, jak je to tady udělaný? Tohle je rozdělený, to se nedá tady spojovat, takže my, když budeme útočit přes tuhle část, sem, tady, tak by to mohlo být docela dobrý. Tohle je naše zranitelné místo, mimochodem. Hele, tradici můžeme zvolit. Tak. Budeme pokračovat v diplomacii, asi ne? Množství, které přispíváme k federační naval capacity, se počítá jako dvojnásob. A naše tvorba unity se počítá za plus 5% za každého člena naší federace, a to až maximálně do hodnoty 30%. Tohle je habitability increase by 10%, OK. Říkám zase, jestli to nemá... Jo, jakože... Tohle je sice fajn, ale teďka úplně my nemáme my nemáme nikoho v tom. Tohle je dobrý a docela možná i tohle. Protože nás to posune k Assistant Research. Hoj. Dobrá. Takže tak. No a tady, pojďme se podívat tady. Já jdu útočit na tyhle ty joudy. Já mám sílu 13 000 něco. Oni mají sílu 16 000 zhruba, skoro. A le... Jejich flotila se skládá z týhle lodě, která má jako 5000 něco. Ta je docela jako fajn, OK. Ale tahle velká flotila, to je slabota. Slabý zbraně, slabý štíty, pancíř. Prostě
tajnic není, takže my bychom to teoreticky měli vyhrát i s menším počtem jako firepower, ne? Military power. To je něco, co by mě zajímalo. Save game. Jako jo, jestli to je takhle, anebo jestli opravdu teda je to jenom jako OK, my máme 10 000, vy máte 5 000, my jsme vyhráli. Jo. Jsem zvědav teda. Jo, my, počkej, hoši. Jo, jedete tam zároveň, dobrý. Jo, debris jsme analyzovali, to bylo zde, tak rovnou analyzuj i systém. No, tak to je, ty štíty šly hnedka do háje. Všechno palte! Oj, už přicházej. Jo, jak ty rakety tady hledají ty cíle. Počkej, pomalejc. Oj, tohle co to je? Korveta odvážená. Ups, ta nebude asi moc, ta asi nepřežije. Zničte to. Bude to výbuch jako blázen. To jsme zničili to nejtěžší, tohle z toho by mělo být snad easy, ne? To vůbec nebouchlo. No, ještě to bouchá. Zatím lehce prohráváme, ale to není dobré. Jop. Wow, teď to bouchlo. OK. Takže vyloženě na výbavě nezáleží. Jde jenom o čísla. OK. Vás asi stáhneme. Asi vás stáhneme rovnou. Jak dopadla bitva teda? O co jsme přišli? Zničili jsme galeonu, perfektně. Zničili jsme dvě frigaty, tři křižníky. Přišli jsme o dvě bitevní lodě, dva křižníky a ty bitevní lodě teda dvě jsme přišli, to je masakr. OK. 7000. Dobrá, rozjedeme zase naše loděnice. Lexington, Hornet a zde postavíme, o dva křížníky jsme přišli, zase cruiser, tak. A tady mám něco, tady nic nemám, ne? Tak jo, shipyard, postav tady shipyard. A trading hub tady postav. Hele, už jsme minus 8. No, protože jsme přišli o velkou část flotily. OK, to by šlo. To bylo zajímavý. Já měl jsem teda pocit, že by to mohlo fungovat, a ono to takhle nefunguje teda úplně. Jo, vypršelo. OK. Kde je zase nezaměstnaný? Ty jsi nezaměstnaný. Zimtauri. Jo, to vidím tady. Powerplant ti tam dáme, kamaráde. Tak. Dobrá. Máme tady ještě nějaký loděnice. Tady máme loděnice. Můžou loděnice chrlit. Destroyery. OK.
Tohle potřebuji zabrat. Tohle, tyjo, tady jako dost potřebuju asi. Tohle mě ani tak netrápí, tohle bude naše, to je v pohodě. Jedem. Ale první flotila se vrátila. Možná bych jim měl přiřadit nějakého admirála ještě. By mohl teoreticky sbírat nějaké zkušenosti taky. Oni jsou tady všichni, to je... tak Jenny Hughesová asi ne. Natasha Petrenko by mohla. A to je všechno? A kde je ten další? Když mám tři admirály. What the hell? Třetí flotilu? Kde je třetí flotila? Oh, ty jsou tady. Tady má velkou flotilu, sakra. To je sakra velká flotila. Nemůžu tady postavit... teďka ne úplně. Tady by se hodilo... Jo, Doct Ship Upkeep. Okay, mám to super. Takže... admirála Chenga. Ježíš, ten je starý. To ne, admirála Chenga nebudeme otravovat. Ten pravděpodobně asi někde usnul a už se dost možná neprobudí. Takže použijeme Natašu Petrenko, jasně. Tak. Jep. Čekáme, až se to dobuduje všechno. Až veškeré naše flotily. Si říkám, že bych mohl... Jo, jasně, continue deal. Ne, počkej, co to je? Jo, oj, za 3000. Jo, happiness, ale je docela dobrý. Jasně. No, na to teďka úplně nemáme, hele. Tak úplně teďka nemáme. Tak, koho můžeme to? Ještě s kým ještě máme dobrý vztahy? Commonwealth of Men bychom mohli. A nebo s Jazgavazem, ty by totiž chtěli do našeho, ne, defenzní pakt. Počkej, kdo to chtěl do té federace, sakra? Ne, Nadfankan určitě nechtěl, ne. No jasně. Adnorani? My můžeme nabídnout protektorátní status. Okej. Co to dělá? Independence guarantee from their overall pay. 80% overall pay, 80% reduce tech cost for any tech the. Zajímavé. Počkej, takže pokud to schápu správně, takže oni mají od nás garantovanou nezávislost. Platí o 80% sníženou cenu za technologii, nebo za jakoukoliv technologii, kterou my známe.
a stanou se vazaly, jakmile vyzkoumají 50% z množství technologií v porovnání s náma. OK. Takže jakmile vyzkoumají 50% technologií, co máme my, tak a to mají za 80% slevněný, tak se stanou našimi vazaly. Zajímavé. Jaké jsou tady ještě možnosti? Nechtěl, kdo to chtěl sakra do tý? Nikdo evidentně nechce. Jazga vás nechtěl. To zatím nechci dělat, protože to by znamenalo jim přijít na pomoc. Na tohle prdíme teda, ale uděláme obchod. Zkusíme tyhle lidi. Offer trade. My máme docela dost minerálů, takže instantní transfer. Zkusíme 3000. Za 2000. To by mělo jít. Výborně. Dík. Tak. Vy všichni se přesuňte k zemi. Do sluneční soustavy. A tam spojíme flotily a dorazíme ty parchanty. Pod velením Nataši Petrenko. Ona má teďka 7000. 10 000. 11 000. Výborně opraveno všechno. Tak, to by myslím, že mohlo stačit. Takováhle flotilka. Vyražte do boje. Děkuji pěkně. Zimtaury, jasně, upgrade, díky. Na Jurusu. Nechceš tady postavit ten Paradise Dome? Dík. To vypadá docela dobře. Tohle jsme... to jsou... No... Ty kráso, to chci. Do prkínka. Kolik že tady máme? 3 bitevní lodě, 1, 2, 3, 4 křižníky. Mě zajímalo, kde se jako opravili. Když nemají žádnou stanici. Odpalte rakety! Piu, piu, piu. A je super tohle. Jak ničej ty rakety. Bomba. Oj, kam zdrháte? Je zajímavý, že jsou tak silný. Ten nepřítel. Přitom jako... Nic nemají. To jsou jedničkový, dvojkový. Dvojkový. Jedničkový. Jedničkový štíty, jo a... Ještě, že jsem jim nevyhlásil ten obranný pakt, protože...
a je na Etorn, jim vyhlásili válku, tak to je docela v prkínku, protože na Etor, ne počkej, na Etor jsou tady, já už jsem myslel Yondar. Uš, na Etor ty jsou v pohodě, Yondar jsou na prd. Že bychom jim šli pomoct, teoreticky. Jak jsme na tom... Na Etor velice špatné ty, velice špatné vztahy. Šlejme jim urážku broukům. To jsou brouci! Oho, vyhlásíme válku broukům. Chcete vědět víc? Tak jo, už to poničte. Piu, piu, piu. Naše stíhačky tady. Počkej, podaří se mi nějakou zachytit? Nepodaří, že jo? Jsou úplně mimo. Oni jsou vejš. Tady, ou! Haha, ty krásu. Překvapivě to má docela jako i ostrý textury. Na to, jaká je to malá věc, kterou v podstatě vůbec, na kterou nekoukáte, že jo? Furt lepší textury než PUBG? Vítězství je naše! Admirálka získala trade. Substance abuser. Proč jsou všichni naši admirálové feťáci? Může mi to někdo říct? Povýšila. A skvělý, minus 20 let, to je bomba. Tak, přišli jsme o něco, 4 destroyery, ale jinak dobrý, jinak dobrá bitva. Bitva to hezká. Bitva to pěkná, vraťte se na slunce. Aha, slunce, sluneční soustavy. Můžeme to tady zkoumat, mimochodem? Tady žádný, nejsou žádný. Hele, tady nás čeká zkoumání. Dobrý, a my teda budeme bojovat s, na Etor. Kolik je? Receiving transmission. Nad Funkan. Nám dá a my jim dáme, no jasně, hele, proč ne? Nechcete víc jídla, nad Funkané? Počkej, to se dá využít, nad Funkan. Nechtějí za stolik jídla. Ale jo, proč ne? OK. My máme dost toho. Dobrá, hele, co... Já si myslím, že udržovat tady na hranicích tu naši flotilu je asi celkem zbytečný. Zvlášť když tady na Atlasu, na jediném přístupovém bodu, máme stanici o sílu 5,3 tisíce a jejich největší flotila má sílu 2700, což je v pohodě. Navíc tady máme 3000ovou flotilu ještě, kdyby se něco stalo. Takže já myslím, že admirála Chenga bychom mohli probrat z jeho hlubokého spánku a poslat ho sem. Tím pádem tuhle 12000ovou flotilu, ona nebude úplně 12000ová, až vyjede, ale bychom mohli použít do války. Protože tady máme dvě flotily, respektive tři, ale tady taková spíš hlídá tu červí díru tady. Ty naše dvě flotily, jedna se vydá na Hedus, který hnedka zabereme teda. A... Kolik to je? 488 na jeho dosu. No, nevidíme, kolik tam má armád, to nevadí. To zabereme a pak tahle ta flotila, tu čekají tři planety, což je docela blbé. No. To je hezký znak tohle, co ta... Ten orel. Dobrá,
Se vrátili, takže se vylečte. Super, první flotila opravená. Upgradeuj. Bych docela bral třeba tlačítko upgrade all, jakože my jsme dali upgrade a pak je další upgrade a další upgrade a další upgrade, tak jako udělej všechny upgradey, co jdou prostě, máme na to skončíme tuto šarádu. To je urážka? Ne, rivalita. Oni nám dali rivalitu. Nice. To znamená, že my můžeme dát taky rivalitu, asi ne? Můžeme. Jo, můžeme tady deklarovat. To by nám mělo přidat trošku influence, ne? Jasně, půl. Výborně, ale válku ještě nemůžeme vyhlásit, ještě nám... Ještě rok přesně, sakra. Ještě celý rok. Bude trvat. Mají teda zatím jenom 4 planety. I sakra, oni mají pátou tady. A to jsem si myslel, že mají jenom 3 planety, ne? Tady, tady a tady. A pak říkám, aj, tady mají 4. A teďka, aj, oh, tady mají 5. Skvěle. To spíš zakládají, ne? To tam nebylo. dobrý, musíme claimnout i tuhle. Protože... Adnoran tam dává claimy, jo. Si dávej, klidně, ale... No, uvidíme, zkusíme takový menší blitzkrieg. Zkusíme menší blitzkrieg, uvidíme, jak to dopadne. Energy kredity, to je fakt špatný s tím, ale já myslím si, že my máme docela dost toho. Docela dost ostatních minerálů, že jo, a jídla taky, takže v pohodě. Battleship tady, což to tam mám, Kit Hornet, takže uděláme Lexington. Tak, OK. Ty máš kolik? Ty máš málo, sakra. Máš Hornet, takže udělám Lexington. Ty jsou za 8, ne? 8, jasně. Bubny války. Poprvé v zaznamenané historii. A do prkínka. Válčící frakce Sildajanu se spojili pod jedním velkým khánem. No, jsou to doslova Mongolové. Tenhle mysteriózní vůdce, který podle mnoha podle mnoha názorů je silným psychikem, vzešel z jejich válečnické kasty a dosáhl toho, o čem si většina myslela, že je nemožné. Ajajajajajaj. Takže už se nezabijí mezi sebou. Proto oni nic nedělají, protože se vraždí mezi sebou. OK, Sildan. To není dobrý. Jo, to je ten khan, aha. Tam na té fotce byl takový statný člověk, že jo? A tady... neberte to zlé, pane Blorte. Pane Khane Blorte, velký... co to vypouštíte?
Jsem zde, abych Galaxii oznámil, že nastal nový věk, temná éra, kde se Sildáni nesmyslně vraždili mezi sebou pro zbytky surovin a vlastně zbytečný nebo špatný smysl pro čest je ukončena. OK, takže to je skvělý, no. Takže oni začnou jako útočit, jo. No počkej, jako tohle jsou stanice, takže to na nás útočit nemůže. Jo, ale to stejně není za, jo, znázorněno tady, OK, já už jsem myslel, že to počítá. No to, jo. Fuck. No, jsme zjistili, že na tohle úplně nezáleží, že fakt jde jenom o to číslo, jako takový. A po složení teda, o číslo a o složení, no. Holy shit. To jsou výsadkový tyhle. OK, tak to bude zajímavé. To bude velice zajímavé a myslím si, že... Tahle flotila... Najednou cestuje úplně někam jinam. Jo, protože i Sravanar se naštval a zablokoval to a my se tam nedostaneme. OK. To nevadí, protože tahle flotila... bude nyní sídlit jinde. Zde. Protože tenhle, jestli tenhle výpad půjde sem, tak ho máme šanci zastavit, no zastavit asi ne úplně, to je silný slovo, ale zbrzdit. A no, šajt. Já nechci úplně celou tu flotilu posílat dolů, jako. Budeme muset vybudovat... Máme 30 jenom. A to ještě stavíme ty bitevní lodě. Takže jenom 12, 14. OK, jo, dobrý, no, tak to jsme zakončili hezký epizodu na takový pozitivní notě. To je vtipný, no, jestli po nás půjdou. Dá se s tím nějak jako... Chtěl bychom... OK. Dobrý. Asi evidentně moc. Toho nemůžeme dělat. No, to jsem zvědav teda, jak se budeme bránit. Budujte, protože nás čeká asi zajímavý souboj. A úplně se nejsem jistý, jestli ho budeme moci vyhrát. Tři body útoku. Zde Ibaka, Amastes a Rukbat. A pak samozřejmě tohle ještě, to je taky možný. Ibaka, Amastes a Rukbat. Vybudování stanic tam úplně jako teďka není... A problém je, že oni jsou, že... Já bych tam potřeboval vybudovat stanici, že? A to teďka úplně nejde. Máme jenom dvě volný. Protože... Tohle máme, Volgun sice máme bráněný, ale na Volgun se vykašle a půjde na Keptu, že jo? A nebo půjde tady a sem, ale to máme nějaký jako bráněný. Tohle, ta část jako není zas tak na tom blbě, jo? Pokud tam nepošle tohle. Tady se bojím, že půjde sem a pak to objede a nazdar bazar a jede dál. Uvidíme, to si necháme na příště, protože tohle je všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stavary z našeho Let's Play z DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.